protože cítíme, že ta debata o vlastně odzbrojování a o vlastně i smlouvě o zákazu jaderných zbraní, která je aktuální na jednání OSN, tak nám přišlo, že tady v České republice ta debata široká, tak jak bychom si ji představovali, nebyla, není, a přesto Česká republika nějaké postoje vyjadřuje v mezinárodních institucích, takže jsme chtěli tu debatu otevřít. Tato problematika nabývá na velké důležitosti především v souvislosti s nedávným posunutím ručiček fiktivních hodin posledního soudu, který posunula Rada pro vědu a bezpečnost Biletínu atomových vědců, což je americká nevládní organizace. A spojené to bylo vlastně s výzvou všem lidem na této planetě a státníkům, protože ty hrozby, které tam vyjmenují, jsou především pochopitelně klimatické změny, ale za druhé představují tuto hrozbu jaderné zbraně. Proto také jsme tady, abychom si něco k této problematice řekli. Děkuji. Tento druhý světový pochod měl vlastně takové jako osy toho svého snažení, takové hlavní cíle. A tím prvním bylo právě prohloubit povědomí o nebezpečí, které představují jaderné zbraně, a snaha podpořit nedávno přijatou smlouvu o zákazu jaderných zbraní. Je to smlouva, která právě otevírá možnost, že už v průběhu tohoto roku vstoupí v platnost v OSN, a ta situace je zatím taková, že smlouva byla schválena 122 zeměmi, z nichž 81 již smlouvu podepsalo a 35 už i ratifikovalo. A vlastně Španělsko, moje země, stejně tak i jako Česká republika, ten vznik smlouvy o zákazu jaderných zbraní nepodpořili. A věříme, že takové rozhodnutí by se nemělo dělat bez konzultace s občany. A bohužel právě ani u nás ve Španělsku lidi o tom informováni nejsou a zkrátka se vlastně vůbec neví, jakým způsobem taková rozhodnutí padají. Poslední akce, která byla zde v České republice, byla zastřešena Sdružením parlamentářů proti jadernému zbrojení a za ozbrojení, bylo vydání tady téhle krásné knížky. A tato knížka je úžasná, úžasně čtivá. Je to nový moderní překlad té knihy. A Berta von Suttner dává úplně jiný úhel pohledu na to, jestli války vlastně musí být nebo nemusí být a co přináší a co naopak berou. A já bych tuto knihu doporučila jako povinnou školní četbu, určitě minimálně od druhého stupně základní škol, a to na celém světě, nejenom v České republice. Jak už bylo povedané, já se venujem monitoringu zbraní, nie atomových, ale konvenčních zbraní, a proto bych rád potom v paneli rozprával o tom, kde končí ty české zbraně, kam se predávají, a co by Česká republika mohla spravit, aby k té bezpečnosti vo světě prispela právě tím, že by tento obchod se zbraněmi viac regulovala, protože momentálně ty zbraně na náš kus až příliš často končí v různých nedemokratických režimoch, v diktatúrách, v oblastiach s prebiehajúcim ozbrojeným konfliktom, alebo v oblastiach, kde je veľké riziko, že tie zbrania skončia niekde, kde si my neželáme. A tak ja by som potom rád rozprával o tom, pretože kým tie atomové zbranie nám hrozia úplne fatálnou katastrofou pre následky pre celý svet, tak tie konvenčné zbranie sú používané vlastne denne a vlastne spôsobujú dennodenne utrpenie tisícam ľudí. Tak ten dokument končí v podstate veľmi pozitívne obrovskou energií té dámy Hibakusha, kterým se říká těm přeživším vlastně útoků v Japonsku, se říká Hibakusha. Oni už 72 let věnují celé své životy tomu, aby se ujistili, že už to, co se stalo jim, se nikdy v životě nestane nikomu jinému. A přesto má takovou pozitivní energii a vlastně říká, že nikdy nepřestane mluvit, a říká, zaznívají tam příklady toho, co každý z nás může dělat pro to, aby se dosáhlo
toho vlastně zakázání a odzbrojení a zničení jaderných zbraní a aspoň této hrozby se lidstvo navždy zbavilo. To, co máme tady na stolku, jsou v podstatě takové sliby, které můžeme napsat našim zastupitelům, poslancům, senátorům, i zastupitelům na našich magistrátech, na našich zastoupeních našich vesnic a měst, tak, aby oni jako osoby a jako vlastně, protože jaderné zbraně jsou namířeny proti městům, proti civilistům, jaderné zbraně v podstatě nejsou na vojenské cíle určeny, ale jsou určeny tak, jako to bylo v Hirošimě a v Nagasaki, jsou určeny proti civilistům. A proto ty sliby nebo ty závazky měst a vlastně magistrátů měst, protože je to vlastně první ohrožení, které jsou civilisté, jsou města a je ten život běžný v těch městech. Proto vlastně vzniká tato síť měst a už se do nich připojily taková města, jako je Paříž, Berlín, Sydney. Myslím si, že to je to, co můžeme udělat každý z nás, oslovit a vlastně, aby vznikal ten tlak, aby ty zbraně byly totálně už neakceptovatelné, tak jako ty ostatní. Opomíjíme jednu velmi důležitou část naší společnosti, a sice křesťanskou veřejnost. A tady bych chtěl apelovat, že by bylo potřebné zdůrazňovat postoj papeže Františka, který jednoznačně se vyjádřil ve prospěch zákazu jaderných zbraní, na podporu této smlouvy o zákazu jaderných zbraní, ale bohužel ze strany našich nejvyšších církevních činitelů, aspoň katolicky, jsem neslyšel jediné slovo na podporu postoje Vatikánu a papeže. Že je možné být členem NATO a zároveň být vlastně podporovat smlouvu za zákaz jaderných zbraní. Španělská vláda si nechala zpracovat nějakou analýzu, jestli je možné, aby Španělsko jako země, která je součástí NATO, zároveň vlastně podpořila smlouvu o zákazu jaderných zbraní. A výsledek té analýzy je, že to není v rozporu s žádným vlastně právním ustanovením nebo žádným závazkem, která se taková země NATO vlastně zavázala. Takže není to v rozporu a má možnost. Já vám všem moc děkuju, že jste tady dneska byli a zúčastnili jste se panelové diskuze. Moc děkuju vám všem panelistům, kteří jste přijeli z blízka nebo z daleka. Já vám moc děkuju.